Procvičíš si čtení souvislého textu. Praha. Praha je město. Svázané mašličkou. Řeka Vltava. Je přepásala modrou stuhou. Udělala na ní kličku. A tak jsme všichni dostali Prahu jako dárek pro sváteční den. Z Petřína nebo z jiného vysokého kopce vypadá město jako moře domů a věží. Je to veliké město, kde můžeme zabloudit jako v lese. Tak třeba k Václavskému náměstí nebo k Národnímu divadlu na Karlův most či na Hradčany. Můžeme tu dokonce cestovat parníkem a přistát kousek od zoologické zahrady až nás budou bolet nohy. Koupíme si limonádu a sedneme si na lavičku jako turisté z Ameriky. A pak půjdeme dál. V tak velikém městě je pořád na co koukat. Stále se tu něco děje. Ani za měsíc bychom Prahu neobešli celou. Pokaždé nám kousek zbude na druhý den, na příští rok. Až sem přijedeme, znovu s tátou, s mámou, nebo s celou třídou na školní výlet. Celé video si nyní přehraj znovu, stlum si zvuk a přečti celý článek.